Takže takhle, to jsem chtěl říct a jinak ještě jednou bych chtěl poděkovat knihkupectví Dobrovský, protože jsem neměl příležitost dostat mikrofon při autogramiádě, která už byla o 3 hodin tady, protože opravdu jste to připravili moc hezky. Jako je moc hezky, chci poděkovat vám, paní Večerkové, protože bylo x telefonátů vzájemných a je to opravdu super a úplně profesionální. Jo, tak každým se děkuju moc. A jinak pivo mám rád, takže jako to, že to bude vešší pivem, je dobrý nápad. Jasně, já teda Michalovi námitce, samozřejmě Starobrno je excelentní pivo, teda stejně jako Černá Hora, možná Černá Hora je malinko lepší, má pravdu, ale jsme v Brně, tak sakra Starobrno, když budeme křít v Černý Hoře, tak vohneme Fuska, budeme křtít fuskovým pivem. Je to můj kamarád, ten, který vaří tu Černou Horu, samozřejmě bych ho neopominul, ale říkali jsme si, jsme v Brně, tak Starobrno, spíš jako o symbolismus, jo, jde. Takže zahajujeme křest, já přeji této knize mnoho dobrého a přeji i všem v České republice, aby i oni žili český sen.